Vítejte na další vedené relaxaci a meditaci Amélie, historicky třetí. Já slibuji sobě i vám, že od té příští už je nebudu číslovat. V té dnešní se zaměříme na dech. Při stresu, kdy nás tělo celou řadou procesů připravuje na útok nebo útěk, se náš dech zrychluje, je více povrchní nebo mělký, dokonce můžeme lapat po dechu. Ale dost často o svém dechu vůbec nevíme. No a tak stejně jako emoce, například úzkost, napětí, strach nebo jiné, ovlivňují náš dech, tak i my můžeme pomocí vědomého dechu projevy emocí zmírnit. Dech má také tu výhodu, že je stále s námi, nebo my s ním. Máme ho kdykoliv po ruce, po nose, hrudníku nebo břiše, no zkrátka u sebe. Tím, že se na dech zaměříme, že na něj zaměříme pozornost, se přirozeně prohloubí. Rozhodně nejde o to nějak dech zpomalovat, vědomně nebo zadržovat, to vůbec ne. Cílem je dýchat přirozeně a pozorovat svůj dech, možná poprvé. Tak pojďte to vyzkoušet, posaďte se do zpřímené pozice, můžete sedět na židli nebo na polštáři, na zemi, jakkoliv je vám to příjemné. A až budete připraveni, tak zavřete oči. Pro začátek se zabydlete ve svém těle, uvědomte si kontakt svých chodidel se zemí. Kontakt nohou a hýždí s podložkou, židlí nebo zemí, kde všude se dotýkají. A uvědomte si i kontakt vašich rukou a opěradel nebo země nebo klína. Teď se na moment zaposlouchejte do zvuku kolem sebe. A kdykoliv si všimnete toho, že vaše mysl někam odběhla, tak je to úplně normální, úplně v pořádku, nic se neděje. Jemněji vraťte zpátky. Poslouchání zvuků kolem sebe. A teď zkuste chvilku pozorovat svůj dech. Pozorujte, jak vstupuje do vašeho těla a putuje až dolů do břicha. Chvilku pozorujte. Ten pohyb, jakoby ve vlnách, při nádechu a při výdechu. Nemusíte svůj dech nějak měnit. Jenom ho pozorujte. Svědomím toho, že mysl běžně odbíhá, když je to vaše odběhla, tak jenom jemně zaznamenejte, kde byla a vraťte ji zpátky k pozorování svého dechu a toho, jak putuje vaším tělem přes nos až dolů do břicha. Zkuste se teď zaměřit na vaše břicho a pozorujte, jak se pohybuje. S každým nádechem se nafukuje jako balon a
a s každým výdechem se vyfukuje. A zase neměníte svůj dech, jenom ho pozorujte. Někdy je to náročné pozorovat dech v břiše. A tak může pomoct si na břicho dát ruce. Tak si zkuste položit ruce na své břicho a vnímat ten pohyb i přes ruce. Pohyb dechu s každým nádechem a s každým výdechem. A když vaše pozornost někam odběhne, tak se nic neděje. Vy mě ji vraťte zpátky ke svému dechu, ke svému břichu. Teď si můžete nechat ruce stále na břiše, anebo je položit zpátky. Na klín, na nohy, na židli, na podložku. A zkuste chvilku až dech počítat. Při nádechu počítejte od 1 do 4 a při výdechu taktéž od 1 do 4. Když vaše mysl někam odběhne, jemněji vraťte zpátky k svému dechu, svého břicha a k počítání dechu od 1 do 4 při nádechu a od 1 do 4 při výdechu ve vašem přirozeném tempu. A nyní na malou chvilku pustíte vnímání dechu a nechte vaši mysl, ať dělá úplně cokoliv chce. Jestli chce myslet, ať myslí. Jestli chce cítit, ať cítí. V tuhle chvíli nemusí nic. A potom vraťte svou pozornost zpátky do svého těla. Uvědomte si zvuky kolem sebe. Všechny zvuky, které slyšíte. A ještě se zavřenýma očima můžete začít hýbat prsty na rukách, na nohách. Nebo začít hýbat kotníky, zápěstími. Nebo se nějak protáhnout, jak je vám to příjemné. A potom můžete lehce zamrkat očima a oči otevřít. Na chvilku si teď uvědomte, jak se cítíte teď. Po tom, co jste věnovali chvilku sobě a svému dechu. A nemusíte to nějak hodnotit nebo posuzovat. Jenom to pozorujte.
to je pro dnešek všechno. Já se budu těšit zase příště na další vedené relaxaci a meditaci Amélie.